Jasně. Ale nechceš nejdřív, aby hrál, protože u těch, který jsme vždycky hrozně dlouho. Říkal jsem, jestli nemám jakože nejdřív chvíli hrát, protože videa nám neutečou a tu hru mám jenom doma, takže tak. Co, no, jsme to hrát celou dobu. Půjde chvilku. Dobře. Tak aspoň chvíli zkusíme. Já vypnu hnusnou matiku. Tady ti pošlu setíčko, ať mi chodí zprávy. Je to česky. Jsem zdravý. Firenze. Taky jsem si říkal. Tak, jdeme na vchodové dveře. Tyjo, co s tím? Aha.
ještě víc vytáhnout. Nebo už dobrý. Mám tu něco najít. Aha. Klíček. To je zajímavý. Tak máme klíček. Připomíná asi na dvojku. Říkal jsem si úplně to samý, hele. Nečti mi myšlenky. Pevný vest mi chrání, ale dveře má otevřený. Aha, bystrou mysl. To je nějaká díra, ale... Počkej, tak já se vrátím. Tak si to můžeš přečíst. Nevím, že to je kamera. To je na... To nějak nechápu.
Máš to přečtený? Ach tak. Každě to budu číst. No to můžu dát takhle vejš. Dobře. Teď se furt píše s tím kapslokem. Tak jo. Tak. Dobře. Asi nějaký klíček to chce. Jo. Kde by mohl být? Jsem nějaký jméno, to snad to nic číst nemusíš. Nezajímá, k čemu. To asi bude jako zajímavý. Aha. Aha. Dobrý. Je to dělaný jako pro blbce, takže to snad i zvládnu. A už to chápu. Kavice skoro jak z Assassin's Creed.
tady je na klíček. Tady je taky na klíček. Ta růže se dá s ničím nakombinovat. Ale s čím? Ale tady je nějaká díra. Počkej. A nikam tady se to dát nedá. Kuže víš jak. Jsou nějaký další jména. A rozhodně ne nějaký nový. Tady budou taky jména. No, ukrývá klíček. To už jsme zjistili. Tele, kombinovat to nejde. Už lepší než já. Respekt.
Na tu schránku. Jakože asi víc nic. Počkej. Aha. Myslíš tenhle? To je jakoby odsunutý ten, co tu byl. Jestli to ještě jeden, tak jsem asi úplně slepej. Šel do té kytky. Kytka je i do sem. Tak, ono se teda ještě posesouvá.
No, tohle to dá. Hlavně, aby to bavilo i tebe. No, hurá. Snad to můžeš dobře přečíst.
Říkejte mi pan strojař. To je hezký. Leonardo. Chytré. Opět za sebou nechá otevříno. No to byl. Vaše bojí. Baví tě to. A když mi o Leonardovi jednou vyprávila tiši vše mistra Leonarda, tak jsem to stál. Jo. A to, co nevidíš. Vítej na místě, kde vznikaly důmyslné bojové stroje pro vévodu Romagnského. Romagnského, ty vole. Nebo, kdybychom to hráli spolu. Live. Tady bych tě měl posazenou, kde bych tě držel. Ty by si jela. Já tě rozpteloval. Plus. Give me that. Right now. Tak. Teď to trošičku posunu. Předpokládám, že kamera zabírá jenom tohle. Tohle už asi budeš mít přečtený, takže to nechám takto. Hele jo. Vždycky, no tak hold bysme to nehráli. 3 hodiny, ale 3 týdny, no. No big deal. Hej, ale ten, kdo tu hru modeloval, ten si jako dal hodně záležet. Už chápu. Takže já nejdřív musím natočit tohle. Pak tuhle díru.
Pak můžu ho strčit. Čekat, asi to tady nějak natočím. Čekat, tam můžu otáčet, tam ještě nějaký? Jedno. Ale tady nahoru musím. Tak. A tak. Dobrý. Stejně to tam nejde dát. Tam... Počkej, počkej, počkej. Tady je jedno. Tady je. A jsem tam, kde jsem byl. Hovno, hovno. Teď přemýšlím, co s tím.
jsem poprvé a druhá věta ohromení jeho. Aby si to tam viděla. Máš to přečtený? Kdy se tak ještě vrátím? Dobře. To já nechci, aby si křičela. Pioto jsem... se zeptal. Třeba to zabere, víš co? Tak ne. Ať je rezident. Jdu se právě podívat. Hele, tady je něco. Ale v dopise to asi nic nebude. Počkej. No, to už jsme udělali.
Flak, blesk, ty vole, už by leželi. Jsou kravky. Můžu pokračovat?
Dobře. Já nejsem tlustý, ale svalnatý. Já nejsem tlustý, ale mám těžký kosti. To je prostě Cartman. Na západní frontě klid. Zkuš. Aha. Čmariky, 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 čmariky. Terra Laris Ignis. A určitě jako tak. Ale nevím, jak je to znamení, já vždycky kroutí. Pak jedno z toho to určitě. Terra Lapis Ignis, tak dáme Ignis. Je tady na to bude nějaký fígl. No hala to... Asi prostě chrznu a podívám na ten papírek. Ono mi to teďko nezmizí. Drž. No to teď mizí ta nápověda. Hej, tak vteřinku, já nechápu, co tomu teď mrdlo. No, je to tam. Ano. Hele, to je dobře, že jsi poslala ten screen. Hej.
Jo, takhle. To bude Sidus a Teres, to dobře chápu. Nic. Bude více, když si kouhneš na to, tak to je dělený. Ovšem to může vybraný i z druhé strany. Jo. Tady je půlka. Dá se to všímat. Jakože by to šlo z druhé strany. Takže teda asi. Tak schválně. Sidus. Což dobrá. Tak jsi to poznal, že to tam bude? To jsem si nevšiml. Pěkný. Ty vole. To vždycky poznáš já nikdy.
Laris nefunguje. To najednou chce dělat tak složitý obrazce. Lapis. Aha. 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 No, no, no. Přesně. Toho znám z Minecraftu. To je prostě zajímavý, jak se člověk vzdělává s tímhle tím. No, tak teďka máme nějaký klíček, hele. Tady tohleto se škvírkou. Tady dopis. To je hezký. To musím říct, že soundtrack to má hezký. Juhu, jdeme hrát obyvatelé. Já vím, ne. Tak to jsme ní. Počkat. Ty můžu... celou Evropu, jo. Tady má je moc vojáků. Tady málo. No, tak jsem si všimnul, ale... Dobře, to mi nepomůže. Dobře, to mi taky nepomůže. To ovládání mohli udělat trošku lepší. Aha. Asi final boss. Ty vola, docela mi pochcípali vojáci. Thank you.
Drážky tu jsou. Jo, ale buď v klidu. A taky zítra píšu matiku, ani jsem o tom nějak nevěděl. Ty to zmákneš. Tobě věřím. Pro nějaká drážka. Ale když ty jsi chyběla, ty to psát nebudeš snad, ne? Od těch učitelů bylo sprostý. Dobře. Takže já se schválně kouknu, jak jsme tady. Ty dobiju, pak dobiju tyhle. Pak jo, jdeme dobíjet, no. Sranda tohleto. To ne.
jsem v piči. Živo. Co? O, videa chceš nějaký ještě vidět? Tak jo, dáme videa. S tímhle stejně teďko asi nehnu. Akorát nevím, kde tam... Počkat, to jsem se utek. Dobře. To asi rovnou smažu. Co říkáš? What's in this? Nothing. You never know. What are you doing? Sam! No! Sam! No! I'm sorry. I didn't mean it to go so far. One of you must do this. For my theme song, black. My leather black jeans on, black. My body means on. This will be a night to remember. Four in the morning, and I'm zoning. They say I'm possessed. Baby, we living in the moment. I've been a menace for the longest, but I ain't finished. I'm devoted, and you know it, and you know it. So follow me, y'all, 'cause this shit about to go. I'm doing 500, I'm out of control. And there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your ass. Cast it into the fire. Destroy it. No. Isildur! Should have ended that day, but evil was allowed to endure. Oh no! Destroy it! What are you waiting for? Just let it go! Yeah.
It's over now. Probably the fifth or sixth most coldest day in my entire life. How about no talking? Okay. Then I'll sing. No. Tell everybody I'm on my way. Will you stop it? New friends and new places. Quit it. Stop singing. With new friends. Yes, I'm on the way. And there's nowhere else that I'd rather be. Tell everybody I'm on my way. Čekám. Zatím něco jdu.
Dobře. To fajné. A mně se to tady teď googlo. A počkej, to odbugnu. Já ti pošlu tady tu kundovenu. Hej! Stop it, kurva mačka. Na srdíčko ti pošlu, to je hezčí. A srdíčko to opravil. Tak. Jo. Když jsme u toho. Znáš tenhle soundtrack, ne? Hrál jakoby u zdiška, jo. Já jenom, že jsem dneska na ně našel taby, takže kdyby chtěla, můžu tě poslat na naučení. Je to dost tak těžké. I mně to docela šlo. Stačí říct. Baruško moje. It is over. So much death. What can men do against such reckless hate? Něco hodně vtipného. Přemýšlím. Tak já zkusím teda něco najít. Něco úplně, co bude úplně... Blesk. Failarm je docela dobrý nápad, ale možná se najde i něco lepšího. Jdeme umřít. Nie, to je to nie. Firmly grasp it in your hand. Firmly grasp it. Firmly grasp it! Meow! Gotta get get. Gotta get get. Gotta get get. Gotta get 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 get. Chance to defeat me, fool, and you know why? Because you cheated? No! Hi, my name is Carla Shaw. You can stop at 5 or 6 stores or just one. I don't need friends, they disappoint me. Hi, I'm Todd LaRue. You could stop at 5 or 6 stores or just one. I feel like a deer in the headlights of love. Honey, you've got a big storm coming. You could stop at 5 or 6 stores, or just one. You could stop at 5 or 6 stores, or just one. Can I ask you kind of a weird question? You could stop at 5 or 6 stores, or just one. It is time for this incredible woman to step into the role that she is meant to have. And we, all of us, are gonna help her get there. Okay. Here she is! Hey guys. I've been talking to some... So some total jerkwad just said that my laugh was gross. So I turned around and I said,
Yeah, well, your face is gross. That's just a stupid boulder! It's not just a boulder! It's a rock! You know, they say all men are created equal, but you look at me and you look at Small Joe, and you can see that statement is not true. See, normally if you go one-on-one with another wrestler, you got a 50-50 chance of winning. But I'm a genetic freak, and I'm not normal. So you got a 25% at best at beating me. And then you add Kurt Angle to the mix, your chances of winning drastically go down. See, the three-way at Sacrifice, you got a 33 1/3 chance of winning. But I got a 66 2/3 chance of winning because Kurt Angle knows he can't beat me and he's not even going to try. So, Samoa Joe, you take your 33 1/3 chance, my master for you at Sacrifice. This is my new Flutter by Sherry, and I'm going to show you how it works. First, you put it on here. Then you press the rocket button. Press that. Then it'll fly up. Nah. Dobrý. Still alive. Double and a water. Come on! Come on! Bro, pick this card and see what happens. Oh shit. Hey man, we're leaving the house right now. I think we'll go head on over there and get something to eat and then we're going. Oh shit. Whataburgs. That's what she said. And it is a done deal. Mike Machuca has won his first ever title. Look at this. Monkey. Měl bych aspoň dva nebo tři pokusy, protože to nejde. Jsem se kretardovaný Lachtan. Dobrý, to by se mi nestalo. Abych projel ještě tím bazénem. A airbag? It's a final count. Kdo mě natáčel? Tohle je docela přesně. Ať ti nevede prkínko.
the most brutal heavy metal scream. A toho jsem začal chcípat a pak jak toho negra srazilo auto, tak jsem byl K.O. Tady tohle a tady zpráva. Která přišla až teď. Okay, do it. Tak hledáme druhý pokus. But she knows she can fly away. She's not burning it down. Oh, she got her head on the clouds. Coming down. This girl is a fire. This girl is a fire. She's walking on fire. This girl is on fire! Pokud se vám to líbilo, pošlete mi další video. You know what? I'm about to say it. Say it. I don't care that you broke your elbow. Hey buddy, we're at PetSmart. We're at PetSmart. You wanna go to PetSmart, Captain? Over here somewhere in like New York is the ocean. Proč Mass Effect napíše? Tam v betu by jsem to neudělal, ale urážet tě ten smrt nebude. Syfilický kokot. How could I ever acquire enough detail to make them think that it's reality? Have you ever had a dream that you want him to do you so much you could do anything? Jestli by se někdo měl nechat vyšetřit, tak to ten jeho skurvený zesraný mozek. Píču se vymrdanej, ty vole. To by ho fakt. Ha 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 ha
Excuse me, sir, has there ever been a robbery at this establishment? Not that I know of. I don't know. Come back! Come back! Pokud tohle zachovat vážná tvář, kurva. Nebudeme končit. Abych klidně ještě vydržel, ale bojím se, že bych nevstal. To jsem nečekal, že to bude aspoň na 2 hodiny. To bude ještě jedno kratoučký. Čekaj, tohle na 10. Dám ještě tohle. Ať to stojí za to. Shit, you're right. What's up, Chief? Oh, my God!
chase for you. Oh no! Oh, drown! Oh my god! Oh! Oh! Bitch, are you recording? Are you recording me? You're in my way. Damn right, I'm recording. Ty pičo, ten pedo kněr. Yeah, go. Are you still recording? Go. Yes, I'm still fucking recording, go. No, už není pedo kněr. Dude, are you okay? Oh. Ух ты! Ух ты! Ой, бля! Бля! Да, сучка! Ебать, ты пиздец! Пиздец ты, вола! Фак! Пиздец! Блядь! Fuck off, pizdet. Fuck, man, eat the ball. Pizdet, bliat. Ty ale docela daleko letěl. Сука, дебил! Ja. I'm the ball. You all right? Ty bíl. Tak jo. Tak se necháme na zítra. Zítra to snad bude další. Se dám do full screenu. Na sebe taky. A většiny failů se mi docela byly jako, hele. Skočil jsem přes plot prasknul. Skočil jsem
ze sudu, sud nebyl takovej, ale takovej. Co se mi ještě povedlo? A? To nejsem, jo, jsme měli pergolu na zahradě. A tu jsem taky skákáním trošku jakože rozpéroval. Posledně jsem po ní šel a tam bylo už trochu nahnilý prk, jak jsem šlap. Tak to bracha stál na druhé straně, jak jsem šlap, tak jeho to vyhodilo a jsem se tam propadl, ty vole, po koleno. Jako docela jiná sranda. Tak jo, beruško. Ještě, až budu v postýlce, tak si můžeme chviličku psát. Vůbec se mi do té školy zítra nechce. Tak, dobrou noc, otlaský sny. Miluju tě, Šárinko. Ještě jedno srdíčko. A s pusinkou. Pa, pa, pa. Ty vole, jsem klik vedle.